kapitola. Teďko ne hejs, ale hajs. A to opravdu jsme všechny možný, ano. Tizo, so, jak se vyslovuje, to je ostré, so, a to čteme jak, takhle. Podívám se, jestli tady tam je jedna. Ostře, jako přeště ostře. To neumí Andrea udělat. Smoučte Andreu, on to neumí udělat. I na začnu jako. Aj, no, a ne Venezia, ale... No, začnu jako... Co? Venezia, no. Herdoně, stejný a teďko ne. Verkau, počtu jako... F. Gor, takže prkal. A to se jako to, ne also, ale also. Zase ace, než tu ace, ale je aj. No a Andrea, až to celý den, děčera jste na tom, foto? Takže jestli máte 5, může někdo další si tam přidat. Jo, máte? Vyčerpáno. Dobře, jestli můžete taková rodit tam napsat nějaké slovo, aby tam byla ta výslovnost. Takže všichni na to budeme znovu, Lenko, projďte si tu výslovnost. Káťa se připraví taky nějaké slovo, taky napsat. Chceš, aby spadl tu tak už to máš? Tak tam vybere, každý vybere 2 slova aspoň. OK. A co už tam jsou? Každý napíše 1-2 slova. To je jedno jasný. Hlavně, aby tam byly takový ty afektivní věci, že aby tam bylo z a z, i, tak. Můžu taky. Taky složitý. Dáme tam tejko. Tady jsou. A patron. Ale ne, Co? Tohle. Tak máš i... Představme jde něco. Jo. Pojďko, můžu jedno napsat? Tak co myslíte, to ještě dneska? Láda, od toho snad ne. Ten, kdo je hotov a sedí a domů se. Nesmí připravte, potřeba s vámi mluvit vaše plány do budoucna, co byste chtěli dělat.
mám druhý děšení. To ještě nevím. Děvčata, jo? Zkušeli jste mě? Napadlo, že vlastně, když teď si opravdu, se budu objímat na Je to vypadá? máš absenci. Já jsem moc nekrát. Možná pomůžu k tomu. Ještě někdo se chystá? Dobře. Tady. Těch pár slov vám nebylo tak dlouho, jo. Budu napsal to strašně dlouhý. Čemu je nějaký úc, to by mě třeba zajímalo. Je to napsat úc. Čemu to je dobrý? A? To pomyslnost ne, že to jsou krásný, jak píší a jak čtou. Na to mám ještě blbě. A co je úc a Co to je moje? Grunt. Vlastně asi se opakuje i vlastně, že to unce vyjde, když se dá před to test. Nebo ne? Takže tady máš. Tak jestli jsme toto. Ale sama. Mír. Je to dobře? Ano. Mír. Tady je mír. Toto. A jaký je tam? Ty si říkáš, že na tobě pracuješ, ale jaký jsou to teda? Žádný becáky nemá. Tento aj a tento ostřísko, tak nejdřív. Tady to přečtu jako haj a tento ostřísko. Hajsen. Někdy to N nemusím až tak číst na když se hajsen, se nastane v začátku. Tadyhle to přečtu jako tak. Takže muzik. No to je takže tady něco nebudu číst, jenom když nebudu číst. Je to. Ano, takže to bude volné. Ty kluci pryč. Takže to bude. A teď tady to čtu tohle. Taky ne. To je jenom psát. H budu číst jenom, když je na začátku. Že jo? Jo. Když je na začátku ho čtu, nebo her, to jo. Je to A když je sebere. tak to tak ne. Takže. Teď já. Tady to srdo, jako, tak to bude šule. To nad tím to je Tady moje se chovají stejně jako toto. Takže to bude Essen. Dvě jsou ostře. Důrazně to jsou Essen. Tady máme přehlas. No. Jo, to by mělo být, že O čtu jako přehlasovaný jako čtyřo. Já tam nevidím ty zdraví. Přehlasovaný O čtu jako takže Taky na záchodě. A tady přehlasovaný to je M a přehlasovaný U. A to čtu jako U. Takže to bude gemíze. A co čtu jako Z? Gemíze. A ještě dole. Tady to? A tady to? Počkej. Co čtu? Gemítli. No, jak? Gemítli. No, U jako U. Gemítli. Gemítli. Takový trošku U. Gemítli. Co? Dobrý den. Tadyhle to je přehlasované O. To je Rakousko, jo? Takže to čte jak. Přehlasované O, už jsme to tady měli. To je jako E, že jo? Takže Raj, to je E jako I. To je. A proč jsme skočili na základě? Raj.